Další video! A tady je se mnou Lucka. Pozdrav! Nadar. Dobře. A tohle bude video, který nevím, jak se bude jmenovat, protože v něm dáme úplný blbosti. Že jo? Jo. Super, no. Nemluvíš. Nemluvící. Čau. Au. Uděláme vraždu, jo? Pomoc, mě vypadla hlava. Mě vypadla hlava. Jo, ty budeš dobrá na vraždu. Mě vypadla hlava. Nedávej Davide, je to hnusný. Mě vypadla hlava. Tak si ju nasaď. Pomoc, zachraňte mě. Stoupni si. Tak. Je. Konečně mám hlavu. A uděláme vraždu, jo? Já tě zabiju, jo? Normálně se prochází ve městě. Jo, jasně, jdu se procházet dva městě. Já to teď nemám hlavu. Jsem kanibal, jsem kanibal, jsem kanibal. Mňam, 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 mňam. Já to teď nemám hlavu. A proč vlastně mluvím tělem, já jsem blbá. Tak mluv hlavou. Já nemám To byla tělo, úžasná vražda, že ano? Nemám tělo. Sakra. To byla úžasná vražda, že jo? To musíte dát odběr. Tohle bude video totiž za 10 subs. Jestli mi nedáte 10 odběratelů, tak vás všechny zabiju. Já prostě, já to nevydržím. Aspoň 2 odběratele a mám 10. Už tady nejsou. Bom, tak se podívám. Prostě musíte dát 10, protože už tam mám 8 a to byl úžasný rekord by byl. To jo. Mám tě znova zabít. Ne. Vyhrala. Dobře, jsem tady v jiném těle. Sakra, to je debilní. Kam dala toho pečováka? Drž tu kameru za. Drž to. Super. Jdu tohle opatrně. Jdi někam, nenatáčej mě. Viděla jsi mě. Dobře. Ježiši, proč tady na hlavě, já jsem úplně blbá. Tak nehejbej s tou kamerou. No. Tady teď já. Uhni. To je moje. Si chci vzít sebe sama. Budeme se dívat na Simpsonovi, jo. Už mě štveš. Lupus Elča by byla za tohohle králíka strašně šťastná. Ona miluje králíky, že jo? Určitě. Au. Jo. Jestli ne, tak jako tě zabiju, protože jsem se na tebe koukala a vypadala jsi fakt retardovaně. Tak říkáš jako komu? Hej, když komu řekneš, že je retardovaný, tak to na tebe hodí bodík, chápeš to? A to bolí. Já budu. Kovy je borec. Kovy je nejlepší youtuber na světě. Já to vím. Jestli se na to Kovy díváš, tak jsme vážně blázni. Jo, úplně. A jsi úplně nejlepší youtuber na světě, jo! Jo, to. Pak je Hogi, pak je Ment, pak je všechno a no. A blbla. Dobře, a tohle bude určitě konec videa. Co mě stíní?